Už jsme u areny. Zdravím vás všichni. Tam je arena, kde se fandit Panterům. První zápas proti Bostonu, druhé kolo playoff. A dneska na domácí půdě první zápas, který začíná za malou chvíli. Právě vyrážíme. Rád, že jsem to ještě stihl, protože zítra odlítám do Česka. Takže jsem to ještě stihl. Jinak tady krouží helikoptery. Teďka tam dvě přistávaly za rohem. Nevím, kdo tady lítá helikopterou, ale asi si to někdo může dovolit. Takže jdeme fandit. Let's go Panthers! Určitě taky poletím helikopterou. Samozřejmě přicházíme k areně, zvedá se vítr. A já jsem si nechal mikrofon v autě, protože jsem měl strach, ať mi to tady nezabaví. Posledně s tím měli problémy. Takže tady vidíte tu arenu a tady je takhle příchod. Tam nám zkontrolují lístky, ty máme v telefonu a jdem dovnitř. Takhle to tu vypadá. Narváno. Za 2 minuty začíná zápas. Tady jsou lihovinky. Nějaké občerstvení. Jsme šli, teďka skončila první cutina, je to 0-0. Jsme si koupili něco k jídlu. Já mám tady tak jenom nástupní ceny. Co kolik stojí. Jsme si to pěkně tady přičíst. Tady jsou nějaké nápoje. Jakože mega drahé to bude. Guys, tak máme tady hot dog, tohle je hot dog za nějakých $12 s velikostí mojeho prstu a já mám tady nějaký double hamburger s hranolkama a dal jsem si ještě pivo, to je ještě ze stará, takže pivo, hot dog, hranolky s hamburgerem, $65, paráda. Mail. A co si musí nechat, že za ty peníze to fakt stojí, že jde kouka z toho zelenina, je to fakt férové maso, fakt dobrý hamburger. A celé všechno nám to dali Florida Panthers, takové papíry, super to je. Fakt dobrý burger, houska vynikající a je plný zeleniny, fakt moc dobrý. Yeah.
Boston slaví gol, který nebyl, protože byl sražený brankář. Tak bohužel game one proti Bruins úplně nevyšel podle představ, ale byla to jenom první hra, první vyhrání z kapsy vyhrání a teďka vyhráme všechno my, takže let's go, next day, já už se teda budu dívat asi jenom z Česka na televizi v noci. Ale nedá se nic dělat. A pěkný hokej. No, my jsme dorazili krásně na hotel, jsme tady na Hiltonu ubytovaní, takže jdem se pojede, jak vypadá náš pokoj. Už se nám otvírá. Tak, máme tady vstup. Tady hned koupelna. Tak si rozsvítíme někde, tady. Taková prostorná, pěkná koupelna s vanou, parádní, super. Máte docela dobré hodnocení tady ten hotel, takže věřme, že je to v pořádku. Tady je takový KitchenAid, mikrovlnka, lednička, schválně mají bar, nemají vůbec nic. Coffee maker, tady bychom shareovali pokoj s někým, tak tady si můžeme dát dveře dál. Netuším, jak se tady rozsvící. Asi nějak. Možná tady lampička bude fungovat. A televize velká. Stolek, křeslo, postele. Dvě queeny. To ani není queena možná. A výhled do garáží. Tam někde parkujeme vzadu. Jsme v 8. patře, tak docela vysoko. No. Paráda. My už tu máme ráno. Tady je náš výhled z hotelu. To jsou garáže. Ani jedno auto není nahoře. Dalo by se tam pěkně driftovat. Tady je budova AT&T hned vedle nás. A my jdeme na snídani. A takhle daleko my jsme byli od arény. Tam je aréna na hokej. A tady je náš hotel. Tady máme snídaníčku vajíčka, tady je párky a slanina, tady jsou brambory, tady jsou nějaké karmelátky raní a to jsou sladké brambory. Tady jsou toastíky, tady je nějaká ovesná kaše, cereálie, chleba a všecko možné, tady nějaké krosanky, pečivo, paráda, mlíko, cereálie a tady celý ovocný stůl se vším možným a tady salámy, sýry, vše jen to dobré, super. Tak tam jdem nahlídnout, máme část, kde mu tratit ještě nějaký peníze před odletem.